Sice jsme to na Velikonoce nestihli, ale no co, máme tady velikonoční ochutnávku. Vidíte lidi u novýho videjka, tady samozřejmě Smaky. Čusík. Konečně tady lidi máme po delší době nějakou další, takovou tu tradiční ochutnávku, takovouhle jsme měli naposledy na Vánoce, která se vám mega líbila. No a tak nějak jsem objednal na Velikonoce věci pozdě, takže nám to přišlo o týden později. Ale abyste věděli, máme tady spoustu různých vajíček, na což já jsem teda docela dost zvědavý, protože nevím, co teda dřív si dáme a myslím si, že na 200% některé věci nám ani chutnat třeba nebudou. Třeba například tady jsou tady nějaký pomerančový vajíčka s čokoládou, což si říkám, no dobře, makyně to asi chutnat bude, ale já nevím, jako jak to sakra chutná, to fakt nevím. Prostě jednoduše dneska bude vajíčková ochutnávka, takže jo. Tím pádem na začátek začneme s tím, co nám asi nepojede, teda respektive mě, a to jsou marshmallowny. Opět, jako vždy, jsou tady dva druhy. No co, velikonoční nějaká ta, že jo, blbost na tom je. Slepice a zajíci. Počkej, jsou fakt slepice? Jo. Jsou slípky. OK, a nejde to spíš jenom jako, že to tam jenom jako cvrnkli a to je všechno? To nevím. Pomalovali jste teda všechno, samozřejmě ochutnáme. Doufám, že se vám tato ochutnávka lidi samozřejmě jako vždycky bude líbit, takže pokud jo, hoďte like. Mrkněte si tak samozřejmě na náš merch, máte dole popisku videjka, anebo si tak mrkněte na naše Instagramy, co máte teďko tady pode mnou. A no, pod náma spíš. Hoďte nám follow. No a Maky, otvírej první věc. Já to dám trošku stranou všechno, jo, dáme se to takhle na stranu. Hlavně, no, všechny ty vajíčka je. Yeah. Hlavně na nic nezapomeň. Přiznáme se, k Vánocům, když jsme něco otevírali, tak jediná věc, na kterou jsme se jako fakt jako těšili a my jsme ji neotevřeli, ani nevím, jak chutná, jo. Já už ani nevím, co to teda jako bylo, ale vím, že právě jsme pak, když jsem tady jako to uklízal, tak ano. Maky, my jsme zapomněli na jednu věc, no, ale tak co, už jsme to měli vyrendrovaný, hozený, no, takže pozdě. Je to dobrý. Marshmallow. A jaká to příchuť tentokrát? To byla nějaká borůvka nebo? Marshmallow. To fakt nemá žádnou chuť, prostě mají marshmallow, já nevím. Vlastně to je to samý, jako jsme měli na Halloween, že jo? Podle mě i možná od stejné značky. Já si to furt jen na to samý, jen to má prostě jiný tvar. WTF? A jak bys chtěl jako jinak ochutit marshmallow? Já nevím, když to je modrý, bych dal borůvku. Tak si vím, že to je jenom bílek s cukrem a cukrový rozvar a z toho se ti dělá marshmallow. A já myslím, nemyslel jsem přijel ten marshmallow, myslel jsem ten obal, do nějaký příchutě, něco. Tak je to cukr s barvy ve modrém, to ti udělám taky. Dobrá Maky, co chceš dál? Já jsem koukal, že dokonce jsme tady měli i nějaký dvě lízátka, který Maky na něj kouká už docela dost jako lákavě, ne? To budeš mít naposledy. Já chci zkusit tu ten pomeranč. Počkej, ale to jsou teda to je bílá čokoláda, pak tady máme ještě tmavou čokoládu, tyhle ty pomerančový. Máme vlastně dva druhy. Tak ochutnáme oba dva a zjistíme, co je lepší. Jo, měla by to teda být čokoláda, která je obalená právě v nějakým takovým tom tvrdým obalu. Oh, yes. Ještě, to je fakt mrňavý teda. A jak to fakt oní? Jak mandarinky. A jo, počkej, ale crispy, no tady to není napsaný, ale měl by to vypadat pomerančový, nebo možný, že to má být mandarinka, já nevím. Začínám bást, jo. Ale jako dobrý, ale nečekala bych, že čokoláda bude cítit po mandarince nebo pomeranči. No jasně. Jo, počkej, ne, je to orange, je to teda pomeranč, já jsem nevím, že tady v něm je napsáno orange, tak jsem si nebyl jistý i na tomhle tom, ale... No, chutná to jako pomeranč. Hmm, taky ty jo. Ale když tady to je teda cítit víc ta čokoláda, bych řekl. Jo, to je víc, to je větší díru, nemohu. Ne, neumím. Já si fakt myslím, že ono to je právě tady z toho důvodu, že to je ta tmavá. Tak je to víc cítit jako čokoláda, než ta bílá, že jo, já nevím. Je divný, pomerančová čokoláda. Tady to moc cítit nevím, mohu nejít tohle, to je lepší. Teďka tím přemýšlím, že tam ve finále, jak se mi tam víc rozplyla ta čokoláda, tak skoro jen cítím čokoládu, ale tady... Tady cítíš pomeranč. Ne, necítím, ale dobře, to už jdu ho ochutnat. Cítíš to pomeranč? Teď ho cítím, až teď. Hmm. A dobrý? Daleko víc, jako fakt hodně dlouho to trvalo, než se mi teda ten pomeranč tam... provětral, ale v těch bílech je to daleko víc cítit, v tom čokoládovém skoro vůbec. Ale taky jsem teda docela jako překvapený. Nečekal bych, že to bude takhle jako cítit, že to bude dobrý jako. Ale je to dobrý. Takže myslím si, že Maky si zabírá, jo, už se hezky usmívá to, že jo, je to její. Já se fakt přiznám, že má na Fera teďko v puse, mám už ty docela dost jako sladko, že už bych ani nic nemusel. Ale okej, okay, máme tady docela takový jako velký vejce. Jsou to nějaký krémové vejce, prosím. Tak otevřeme jenom jedno. Jo, já se toho trošku jako bojím, že to bude, buď tam bude karamel,
A nebo já to pro mě nebylo určitě, nebo nějaký krém, nebo nevím, můžem to otevřít, jestli chceš, je taky jako napůlanej. No, voskoušej to. Ježišmarja, počkej, já myslím, že z toho možná i něco vyteče, protože jsem cítil nějaký čvachtnutí, je, hele. Nějaký čvach. Tak to je fakt hodně krémové. To vypadá nechutně. No vypadá, no. Ale myslím si, že teda každý si vezme polovinu. Maki, tady máš půlku vejce, já mám druhou půlku. Hele, ťuk a jdem. Ten krém teda nic moc. To je až moc sladký. Vždycky jsi ještě ani ochutná, když to jen vylizuješ. Já ochutnávám toho pevnitř. To je, dá se říct, že příchuť, nebo řekla bych i dost akorát hodně tekutý. Když děláte perničky na Vánoce a děláte polevu na to, abyste mohli zdobit, tak to je přesně ono. Je pravda. To je jenom cukr, jo. Citron tam není a chlast tam taky není, takže... Chlast! Ale jo, je to pravda, je to taky, a možná i víc hustější, nepřijde ti? No, jasný. Ale není to špatný. Jenom bych to asi teda nespojoval s čokoládou úplně. No, vidím na Maki, že tý to teda vůbec jako nejede, takže... Lituju tě, že to musíš sníst. Kdyby tam měl aspoň příchuť nějakou vevnitř. No, možná ta příchuť je možná ta oranžová v tom... Maki. Ale dobře, nebudu tě nutit. Nebudem to jíst kompletně celý, protože já teda jenom z toho postí poloviny toho vejce. Maki, no. Tak mám úplně ty kráso, jak kdybych měl v hubě jenom cukr, jo. Takže myslím si, že půlka stačila, můžeš to tady odložit. A je to celkem chutné, ale... Musím pomalu. A jenom ten ale prostředek, ale. Ne, pak sežeru i to vejce. No. Už teď jsme se s Makinou museli jít napít, protože tohle to bylo extrémně sladký. Takže Maki, dáme si něco lepšího, co by nemuselo být tak sladký. A to jsou tady ty Smarties Mini Eggs. A to mně přijde, že to jsou jak lentilky. No, já bych řekla, že to je od společnosti s lentilkama. Jako jo. Že to má i stejný. Jo, vlastně v Anglii nebo takhle v Americe se to jmenuje Smarties. U nás se to furt neustále přezdívá a jmenuje lentilky. A je divný, že je papírovej no, ten pytlík. Cool. To je fakt zvláštní. A ukaž ty vajíčka, jsou docela velký, viď? A když velikostně... vážně, už to mám spadlo. Velikostně jako tam ty mini. Lentilky. Já jdu taky teda zkusit lentilku a uvidíme. Lentilka, to je dobrý. I chuťově mi to hodně připomíná klasickou lentilku. Je to lentilka. No dobře. Maki, už to tady nějak trošku zkoumám. Máme tady Ferrero vajíčka. Já si myslím, že ty Ferrero vajíčko budou hodně, hodně dobrý, protože já úplně strašně zbožňuju tu Ferrero čokoládu. Nebo Ferrero. Ferrero kurňa. No, Ferrero Rondna. Ne, Rocher. No, Vlaško, Ferrero Rondna. Ne, tu taky ne. Tak jakou? Taková ta, jak jsou na tom ty oříšky na tom. No vždyť jo. To zlatý. No vždyť jo. To není noir. Yeah. Není. Yeah. Rocher, ne noir. Aha, sorry. A vidíš, já nevím, proč jsem si myslel, že Rocher je to bílý. No prostě, chápem se. Je to evidentně hodně dobrý, takže doufám, že to i tak... Počkej, ale to ještě vevnitř, to je mi nějaká oplatka. Jo. Beru. To mi nevemeš. To je... Jak? Dej mi to. Dělej, vyplní to. Počkej. Pak bude zakat se, tak ty mi chutné jak hovado. Já miluju tamto, takže to je super. Ať to máme za sebou další marshmallow. Protože máme furt jenom sladký, já jsem na ně přeslazená z toho. Fajn, tak příště budeme chutnat bramburky, ať máme něco slanýho. To by se mi i líbilo. Dobře, a jaký chceš? No to nevím, děláme tohle. Dobře. Napište lidi do komentářů, jaký daný bramburky chcete, abychom ochutnávali, jo? No, takže nevím jestli... No, to fakt jako asi jsou tím holubičky. Já nevím. To spíš pantofle to vypadá. No má... S doma očima, víš. No jako jo, ale všimněte si toho, to má jako pantofle prostě. Takže... Proč si dáš takové no. Malinko? Máš sníst celý. Hele, je to úplně normální marshmallow zase. Možná to není tak sladký jako to modrý. Jo, to je pravda, protože ono to je teda, ne, to je ta samá zase firma. Je to úplně zase to samý, akorát to má to mít příchuť flavored, protože to fakt má mít příchuť cukrový vaty. Jak má, jakou má chuť cukrová vata? Cukrovou, no, to je fakt úžasný. Jsou fakt ty krásy, ty umí vymýšlet produkty hrozný. Dobrý, jdem teda na další, ne vajíčka.
naše oblíbený králíčci. Tohle je nejlepší čokoláda, co může být. Tyhle ty ne králíčky, ale my to máme hrozně rádi na Vánoce. My jsme si dokonce i od KitKatu právě takovýhleho kupovali vánoční kalendář. A jsou prostě strašně dobrý tady tyhle ty čokolády z toho. Ještě ho mám dáma. Ty jsi to ještě nedožrala. Ne, mám to do jeden jenom nevyhozený. A tentokrát teda oni udělali ještě kolekci teda právě s králíčkama. Jsou docela jako fakt roztomilý, že se mi hrozně líbí, že fakt to je jako vylitá čokoláda z formičky a můžete jim ukuslovat různý části těla. No a má to není jako jenom samo o sobě čokoláda, oni v tom jsou dokonce nějaký, já nevím, co to je. Takový. Jako prostě jako sušenka, že jako máš oplatky, tak prostě tady jsou kuličky. Jo, no. Tak takhle. S Maky jsme si teďko potvrdili, že dneska do večera už asi nic jíst nebudeme, protože jsme tak sytý a přeslazený, až to není dobrý. Nicméně, další vajíčka. Další vajíčka, otvíraj. Já koukám, jak se napiješ, abych se mohl taky napít. Já už jsem to tady teda pomalu jistě otevřel, jsi úplně mrtvá, jak kdyby. Já už ty vajíčka nechci. A máme tady další vajíčka. No. Ale Radikál si furt stěžuje to, že ti nedávám najíst, tak... Dokáž tady hezky Radikalovi, že hezky papáš. Jo? Jo, bylo moc dobrý. Vidím. Já už to nechci. Mě tahle čokoláda ani moc nejede, jako od této společnosti. Ten Cadbury, no. Ten... No, to je vlastně, jsou i ty vajíčka a to mi nejede. Tak schválně, třeba se polepšil. Nepolepšil, je mi to jasný. Čokoláda, co víc. Máme tady poslední vajíčka. Na tyhle ty vajíčka se Makina extrémně těšila, protože ne, že ne, ale přijde mi to balení fakt jako hrozně roztomilý. Ono to je udělaný, to balení. Jako prostě obalné vajíčka, což je mega cute. Aha, to si musím nechat. My jsme hlavně i říkali, že to je podle mě jak balení na takový ty křepelčí vajíčka, ty krásy, takže je to fakt jako roztomilý. Ale vezmeme jenom jedno vejce, protože bez legrace my jsme úplně tak přeslazený, že už to až fakt jako není dobrý. Oh, čiš na to. To je jak dračí vejce. Jako bez legrace to má zajímavou texturu, já nevím, jestli to tam jako je takhle vidět. Vidíte sami, že jestli tam je krásně vidět, tak jako má fakt zajímavou texturu to vejce. Takže, na půl? Jako já si myslím, že by to mohla být hořká. Právě, schválně, jak to tady napsáno? Počkej, to je norsky, nebo co to je za jazyk? Leker grote pastengres, nevím, neumím. Nevím, co to je za řeč. Je to česky, počkej, dejte v češtině. Jo, je to mléčná čokoláda. A tam je napsáno, že to je mix. Hmm. Takže ono je to možné, že to každý vajíčko bude úplně kompletně jiný, ale my jsme vzali teda světle modrý, jak bych očekával, mám že bude. Mám je modrý. Máš no. Ještě světle modrý. Aha, ok. Mám zelený, jaký bude, nebo jaký chceš. Já ho jenom nakouknu, jo, jak vypadá. Ne, když už to vezmeš do ruky, tak to musíš sníst. Jo, tohle je jiný. Jako oříškový, viď? Jo, máš hořký teďka. No, tak aspoň nějaká změna. Protože nejde vůbec kousnout. Tak to bude hodně hořký. To je dobrý. Tak trochu. Aspoň něco. Hodně hořká čokoláda. Mhm. Až teď to cítím, tyva. Tyva, to je hořký jako vado. Aspoň změna. No jako jo. Proto tam máme dvě, jo. My tam máme přesně tyhle ty tmavý modrý dvě. Já třeba nechápu, kdo preferuje hořkou čokoládu. Nebo ještě taky ty čokolády, které jsou 99%. Komu to může chutnat? Já to nechápu. Třeba kde je jakoby dobrá hořská... Hořská je vážně. Hořská, no. Hořká čokoláda, tak je studentská fashion, protože jak je v tom jsou ty kousky sladkýho, tak je to dobrý. Ale jinou jako samotou asi nejenom. No a když jsme u té hořký, když jsme u té studentské pečeti, tak tady máme poslední věc, nebo krom těch lízátek, že jo? Čokoláda, která má evidentně k té studentské pečeti hodně blízko a to, že ten má v sobě asi nejspíš teda rozinky, crispies, což budou nějaký teda křupky nebo co takovýho. A prý to má dokonce samo o sobě příchuť z kořice. No já teda nežené, jak jsem to otevřel. To bych čekal spíš na Vánoce. Ty kráso, no. Ta kořice je tam hodně cítit, takže zkusíme každej alespoň jednu. Já tam spíš teda cítím badián, než z kořice. A já co je badián? To je taková ta hvězdička. Pod nevím. Když děláš povidla, tak tam dáváš z kořici a badián. Tak to bude ono, já povidla nevím. Aha. Tak na, Maky, každej máme jeden čtvereček, tak jdem na to. Mě tam fakt překážejí ty rozinky asi. Já to moc nemám rád. Studentská pečetě je lepší.
Jo. Mě tam vadí ta skořice. Mě ty rozinky, a teďka skořice teďko taky hodně cítím, no. No, nějak už jsme to teda dojedli, ale teda přiznám se, fakt tam byla nakonec ve finále hodně cítit ta skořice, takže, no, nevím, ale jdem už konečně na ty lízátka. Lízátko by prej mělo být třešňový, takže uvidíme, jaký to bude. Takže se mi tady mamky na momentáčko asi už půl minuty tlemí, jenom kvůli tomu, že jsem nedokázal dát dohromady jednu větu. Ale teda má zajímavý teda tvar. A proč já ho mám na stranu? A proč já si babči držíš vejkačka? Tak, dobrou chuť. Dobrý, teda musíš si nechat, že mega dlouho jsem neměla žádný lízátko, já moc nemusím. Já jo. Mě vadí třeba, jak jsou veliký. Já bych potřeba menší. Ale to je v pohodě, ne? Chtěla bych menší. Bohužel, menší makině nabídnout nemůžu. Ale já myslím, že to je krásný, hezký zakončení tohoto videjka. Sežrali jsme úplně všechno. Co mě nejvíc asi chutnalo, tak je teda samozřejmě Ferrero. A makině teda jsou tyhle ty bílý vajíčka. Takže aspoň každý z nás si tady našel něco, co mu nejvíc chutnalo. A pak teda samozřejmě taky tkatka, jako to jo, to... Bez agrace. Já myslím, že to dneska stačilo, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like, napište nám do komentářů, jaký chcete teda bramburky, aby jsme příště ochutnávali a když tak něco dáme dohromady. Tak zatím, čus.